Hele, když se stihne ten jeho výraz, kdy úplně blaženej kouká, vybírá si to jabko nebo tu větívku, počkej, víš to? Počkej, dělej. Když mu vlastně kouká, vybírá, jak se nemůže rozhodnout. No už to na to nic zuby asi. No to je vedro, ne? No. Jdi se napít, jdi. Pojď vám půjde, až to můžete. Ten Rytonku. Třeba hecnou trošku. No pořádně, tak. Vidíš to takový, on měl být zahradníkem, je? Vyčesal jabka nebo ty větve.